Ahoj, vítejte na Gamescomu. Po roce jsme dorazili do Kolína nad Rýnem, je srpen, je horko a my jsme tady uprostřed těch výstavních hal, aby jsme se s váma podělili o to, jaký byl náš první společný den na Gamescomu. Ještě předtím, než se pustíme do nějakých detailních rozborů toho, co jsme hráli a viděli, tak takový rychlej přehled toho, kam jsme šli, co jsme tam zažili, prostě taková pozvánka k tomu nadcházícímu obsahu. Jak už jste mohli sledovat na sociálních sítích, zejména na Instagramu, tak jste mohli vidět, že jsme sem do Německa odcestovali brzy ráno. Byli jsme v Praze ve středu, protože jsme přenášeli Opening Night Live, ale skutečně dneska brzo ráno už jsme vyrazili pěkně letadlem, přiletěli jsme do Kolína a hned jsme jeli na výstaviště. Ten program jsme měli nastavený bezpečně, protože jsme si nebyli úplně jistý, v kolik hodin z toho letiště se sem přímo dostaneme, takže naše akce začínaly kolem 12. až ty předpřipravené schůzky, ale ten čas jsme využili k tomu, co jsme měli, když jsme sem přijeli asi lehce po 11, že jsme vyrazili na stánek Xboxu, na ten největší stánek, jak sám Microsoft říkal, že tady budeme mít velký stánek. A tam jsme načerpali první dojmy, tam jsme hráli první hru. Určitě, nemá smysl rozebírat úplně detailně ty věci, protože samozřejmě ty přijdou v těch jednotlivých dojmech, ale prozradíme vám, že jsme si oba vyzkoušeli Stalkera 2. To demo mi přišlo mnohem kratší, než jsem doufal, že bude, ale možná to souvisí s tím, jaký bylo naše očekávání. Samozřejmě ta hra bude obrovská, takže udělat nějaký závěry na základě prostě prezentace, kterou vidíte na takovýhle akci, nebo i dema, který můžete hrát na takovýhle akci, to je prostě velice těžký, bylo by to extrémně ošidný. Možná za sebe musím říct, že mám pocit z toho, co jsme viděli po technické stránce, že ačkoliv bych si přál, aby ta hra vyšla ještě letos, jak se spekuluje o tom prosinci, tak pokud ta verze, která se tady prezentuje, by měla třeba reprezentovat jeden z aktuálních buildů, nebo nějaký pokud možno co nejnovější, tak si nejsem jistý, zda by vývojáři už byli v tuhle chvíli s tím spokojení a byli v té situaci, kdyby pomýšleli na to vydání. Ale to neznamená, že by se mi nelíbilo to, co jsem viděl. Docela jsem si užil akci, když mi místy přišla poněkud toporná. Nejzajímavější z mého pohledu určitě ten svět, anomálie, ta deprese, to prostředí, ale i detailnost toho světa a naznačený interakce. To všechno probereme určitě, protože já jsem toho taky plnej, ale já jsem na stánku Microsoftu ještě zůstal. Od 12 hodin už tam mohli přijít i návštěvníci z řad hráčů, lidí, kteří tady nepřijeli pracovat, takže ty čekací fronty se trochu prodloužily, ale trpělivě jsem si vystál frontu na Phantom Liberty, respektive Cyberpunk Phantom Liberty, rozšíření pro tuhle hru od CD Projektu. Mohl jsem si zahrát úvod hry a musím říct, že celá ta premisa toho, že vy zachraňujete prezidentku, která, a tam to bylo hezky vysvětlený a pěkně jako dramaticky uvedený, vlastně se svým Air Force One ztroskotá v Night City, tak to celé bylo fakt takový jako dynamický, mohl jsem si vybrat ze 3 buildů postav, připravených samozřejmě, a bylo to super, jenom, a to se bude týkat i těch širších dojmů, jsem vlastně nemohl vyzkoušet nic z těch nových prvků hratelnosti, nemohl jsem se pořádně podívat na ty perky, nic takového, prostě spíš to byla akce nebo prozkoumávání toho světa, ale musím říct, že prostě i po těch letech je Cyberpunk v kondici a já se na to šíření rozhodně těším. I já jsem se ještě na stánku Microsoftu zdržel předtím, než jsem se vydal dál na ty domluvené schůzky a zavítal jsem do pavilonu, který byl vyhlazený závodní hře Forza Motorsport v naději, že si tam nakonec budu moct tuhle tu věc vyzkoušet, ale bylo to spíš kino, nebylo to jenom promítání nějakých trailerů nebo přetočených gameplayů, mohli jsme sledovat, jak přímo někdo živě tu hru hraje. Samozřejmě lepší než drátem do oka, mnohem radši bych si to zkusil, o tom nemá smysl na tomto místě polemizovat, ale i tak načerpal jsem nějaký nový dojmy, poznatky, viděli jsme trať v Mugellu, v Itálii, musím říct, že docela velký dojem na mě udělala ta hodně probíraná umělá inteligence, která by měla skutečně se chovat realisticky a nejen v tom smyslu, že má být jako kvalitní, neúprosná, ale naopak, že často dělá takový ty školácký chyby, které třeba sledujeme i u jiných hráčů a ve smyslu detailů to vypadá, že skutečně tady budeme mít jednoho super z potenciálních uchazečů o trůn na poli toho typu závodních her, protože krásné odlesky na čelním skle, který sleduješ z interiéru, z kokpitu, krásný detailní okolí tratí a i ty kolize, musím říct, na ty taky autoři lákali, vypadají velice zajímavě a mohlo by to být v těch závodech zase znát a mohlo by to do nich promluvit trošičku jiným způsobem. No, já jsem u aut zůstal, protože po Cyberpunku jsem se přesunul k pro nás v našem kalendáři neoznámený hře od Saberu a Focusu, ale to byla ta hra, kterou jste včera mohli vidět společně s náma v tom přenosu. To byl MadRunner, respektive byl to Expeditions MadRunner Game, ten spin-off k MadRunneru a mohl jsem to i zahrát v rámci té prezentace, protože na konci se ten vývář ptal, jako jestli někdo chce ujmout toho vládání, já jsem neváhal, takže jsme viděli fakt spoustu detailů, mám pro vás opravdu jako informace o nových prvcích i o tom, jakým způsobem se ta hra, která na první pohled, teď se bavím o tom základním
posledním Mudrunneru, že se jako může zdát nepřívětivá vůči nějakým nováčkům, tak skutečně tady je to obalený nějakým příběhem, jasně definovanýma misema, ale pořád je tam ta nesmlouvavá fyzika, nutnost zamykat diferenciál a třeba vypustit pneumatiky nebo ubrat malinko z nahuštění pneumatik, aby měli větší přilnavost a ty se mohl vydrápat do nějakého kopce. Mám pár takových špičků z toho, napsal jsem si docela dlouhý poznámky, takže i to bude určitě super, super vzpomínání na to, jaký to bylo. Od Xboxu jsem se vydal na stánek společnosti Bandai Namco, ten se nesl už takový tradiční prezentaci tím způsobem, že máte vyhrazený nějaký čas, který věnujete v tom prostoru, začíná to vždycky video prezentací, komentovanou, ukázky trailerů, v některých případech věcí, které vychází nebo prostě v těchto dnech, jako třeba Armored Core 6 a doplněný samozřejmě o nějaký aktuální věci. Ta největší část této jako sledovací části byla věnovaná Little Nightmares 3, která tady byla představena. Musím říct, že vypadá docela lákavě, určitě budeme věnovat samostatný video, přestože jsem neměl možnost bohužel si ji vyzkoušet osobně, ale sledovali jsme tu kooperaci, kterou před náma živě dva lidi skutečně hráli. Super. Docela mě udělala radost, že to vypadá místy skutečně docela strašidelně a některé ty prvky té hratelnosti, to si pak určitě probereme zase detailněji. Zbytek bohužel stánku Bandai Namco, pokud jde o ty hratelné verze, byl tentokrát o něco chučí než v uplynulých letech. Neříkám, že tam nebylo vůbec nic, ale třeba Tekken, který se prezentoval, se obsahově velice blížil té nedávné uzavřené betě s tím rozdílem, že tady bylo možné si zahrát versus lokálně, což předtím v té betě možný nebylo. A v zásadě jinak se tady objevovaly tituly, které třeba nepatří mezi ty nejočekávanější těch nadcházejících měsíců, ale nemyslím to nijak jako hanlivě, prostě zkrátka a dobře, jsou to třeba hry, které u nás se netěší takový popularitě nebo takový pozornosti, jako já nevím, třeba Naruto na mátku, i když vím, že samozřejmě u nás má svý loajální fanoušky. Já jsem pak měl trochu času, zastavil jsem se i na českým stánku, jak jsme se o tom bavili s Pavlem Barákem, vy jste v pondělí viděli ten vidcast, takže jsem tam taky něco omrknul, takže to si taky probereme a ještě budu pokračovat v tom proskoumávání toho, co tam čeští výváři přivezli. Nicméně já pak měl takový dvojkombo, tím to už vlastně za sebe ukončím. Dvou her, které jsou podle mě považovaný za dost náročný, ale já jsem si ty prezentace velmi užil a navíc mi to docela sedlo. Hrál jsem Ghost Runner 2, takže vy, kdo jste viděli náš legendární stream z jedničky, tak asi chápete, jakým směrem se to ujelo, ale mně se podařilo to demo normálně dokončit. Jezdil jsem i na té motorce, takže jsem si vyzkoušel i ten úplně nový prvek a nějaký další věci. A ten celý večer, já jsem dneska nebo celý den jsem takhle k večeru zakončil hraním Lies of P. To je samozřejmě věc, která už je taky blízko, co se týče vydání. Mohli jsme hrát to demo, takže to nebyla úplná novinka, ale já jsem se posouval díky těm připraveným saveům kam si doprostřed hry, skoro až. Navíc ten build, který byl připravený, tak měl vlastně opravdu jako plný inventář zbraní, takže já jsem na každém kroku vyměňoval zbraně, zkoušel jsem těžký meče a nějaký kopí a třeba jsem měl i deštník, který funguje jako zbraň. A i tohle demo se mi podařilo dohrát, včetně zabití toho bose, který byl v tom nějakým druhým připraveným saveu, víceméně jenom jako ochutnávka boss fightu, tak i ten boss fight se mi podařil na první pokus, i když teda díky nějakému astrálnímu samonovi, kterýho jsem si tam vyvolal, který mi odvedl půlku práce, ale dokončil jsem to a myslím, že jsem docela v řadách vývojářů Lies of P vzbudil jako potěšení, že se mi to podařilo dokončit. Já se toho měl ještě docela dost, ale nechci příliš vykrádat ty budoucí dojmy, tak alespoň naznačil jsem několik dlouhých hodin strávil na stánku francouzské společnosti Microids a tam vyzkoušel celou řadu titulů, jako na mátkou nový Šmouly, třeba ale taky Tenten a oba chystaný Poirot, obě ty chystané adventury, z něž každá je úplně jiná, ale třeba taky Flashback 2. Flashback 2 mě musím říct, přesvědčil teď, když jsem se měl možnost vyzkoušet trochu víc, než jsem sledoval jenom ty videa. Zaskočilo mě, že teda animace, pohyby, právě to, čím tyhle ty cinematické plošinovky bývají jako známý, nebo na čem si zakládají. Možná není to tak plynulý, tak organický, jak jsem čekal, ale akce na druhé straně šlape docela dobře, a to i v tom 2,5D světě, když to tak řeknu. A Tintin byl fajn, je tam na něm zatím znát dost nějakých technologických chyb, konec konců ta hra není hotová, ale různě tam glitchovaly věci, rozbil se tam stel, jinak Škoda. Je to právě taková jako docela jako pestrá hra v tom smyslu, že tam jezdíš, lítáš, jsou tam plížící sekvence, nějaký quick time eventy, takový lehký souboj a samozřejmě řešení hádanek, ale je to rozhodně hra, která vypadá, že bude mít pěknou stylizaci a srdce. Šmouly, ty si nechám na nějaký samostatný video, to nebylo nic významný, ale upřímně řečeno byl jsem docela příjemně překvapený, dostal jsem trochu víc, než jsem čekal a pro příznivce plošinové, který třeba doma mají mladší hráče a
děti by to nemusela být nutně úplně špatná volba. Je znát, že od toho prvního dílu výváři ze studia Olsen se pokusili nějak pokročit. No a pak ten Hercule Poirot. Musím říct, že Orient Express v tuhle chvíli na mě dělá výrazně lepší dojem než London Case, ten první londýnský případ. Na každý té hře pracuje jiný studio, ale ten Orient Express, ten se skutečně snaží přiblížit těm kvalitám třeba série Sherlock Holmes od Frogwares, taky od ní často opisuje tam myšlenkový palác, způsob, jakým se vyšetřuje, způsob, jakým se třeba identifikuje postava, se kterou se Hercule Poirot poprvé setká, tak podobným způsobem musíš jako určit nějaký jako zajímavý věci na něm a odkud asi pochází a co je to za člověka, takže pokud vám to opisování nevadí, tak by vás to mohlo zaujmout, i když je tam ano pořád to poněkud kontroverzní zasazení do současnosti. No a tuhle tu svoji tour jsem potom po Microids už uzavřel na stánku Ubisoftu, kde jsem jednak měl možnost vyzkoušet si The Crew Motorfest, na což jsem se velice těšil, ale zjistil jsem, že ta verze, která je k dispozici, se v podstatě shoduje s tou nedávnou betou, takže tam jsem příliš času nakonec nestrávil a nevěnoval tomu moc pozornosti, protože bych nedokázal nabídnout nic nového. Ale o to víc času jsem strávil s chystaným Princem z Perzie. Fakt. Takže to je ta verze, která má připomínat Metroidvanie, vzniká ve studiu Ubisoft Montpellier. A i když taky vím, že to oznámení se setkalo částečně s nějakýma odmítavýma reakcemi, tak musím říct, že v akci to velice pěkně šlape, dobře se to ovládá, to chytlavou hry, ta hratelnost, ta stylizace je hodně fantastní, ale zároveň čerpá opravdu z té perské mytologie, objevují se tam různý božstva, akce je příjemná a nejen tou stylizací do té Metroidvanie, ale samozřejmě skutečně zase těma souboji má místy, ale i překážkama, takovýma tradičníma jako pilama, propadlama, může připomenout i ty nejstarší hry, na které se taky samozřejmě odvolává tou dvou úlde stylizací. Pokud jste se divili, že já tady juchám a ochám a říkám super, tak my jsme si s Jirkou ještě ani nestačili říct, co jsme viděli, respektive jaký to bylo, takže to nebylo špatný herectví, to bylo autentický z mojí strany. Každopádně takový náš tady jako pohled nebo ohlédnutí za tím prvním dnem je na konci, ale to neznamená, že pro vás nebudeme mít ty dílčí dojmy, tak jak se nám je bude dařit natáčet a zpracovávat, taky samozřejmě budeme posílat na YouTube, tak abyste se na ně mohli podívat. Letíme zítra domů zase večer, takže to nebude nějak dlouhý, to naše setrvání v Německu, ale ty dojmy samozřejmě dotlačíme, tak abyste dostali. Přesně tak, a spousta věcí bude natočená pak třeba i přímo v redakci. Takže díky za podporu, následujte sociální sítě, samozřejmě na web, koukejte, tam vycházejí články, Kristýna se o to stará a my jdeme točit další videa a zpracovávat tohle. Tak zatím se mějte pěkně a zítra zase na viděnou. Ahoj.